Náš fejeton. Saska znovu ožila. A s ní desítky odborníků a desetitisíce lajků, kteří se snaží vyhrát. Sásková horečka ovládla všechny. Pro správné tipy sahají sáskaři do různých zaručeně vědeckých příruček. Používají triků matematických i školních. Nezřídka také spoléhají na všemocnou náhodu. Ale jaký je jejich vztah ke sportu? Podíváme se, jak se chovají na hřišti. Gól! Domácí zaslouženě vedou. Ale tahle skupinka to nemůže uznat, má právě opačný tip. Další útok domácích a faul. Ne, pánové, za váš styk přece rozhodčí nemůže. A další gól. Některým zřejmě nejde o sport, ale o sázky. Tihle asi typovali dobře, nebo to snad jsou objektivní diváci. V zápasu zvítězilo lepší mužstvo. Ale tyhle sázkaře to nezajímá. Oni sem přece nešli kvůli sportu.